Dobrý den. Takže můžete jít dál a vítejte u nás na statku. Takže tady jsme u ponku, který patřil mýmu dědovi, který byl teda truhlář, takže tam asi by se nechala počítat jako nějaký základ genetický, kde jsem k tomu dřevu přišel. Můj brácha je teda vyučený truhlář, ten teda dělá ale už moderní věci. Jak ty stavby tady chátraly k tomu, že by se to jako s tím měl něco dělat, i v té době už jsem byl teda starostou obce a nějak jsem musel řešit teda nějaký ten obraz té vesnice. Takže asi s tímhletím spojením všech těch řemesel jsem k tomu přišel. To šindlářství není rozhodně jediná činnost, jakože bych tím byl úplný mistr, ale je to jedna z činností, kterou já považuji za dobrý umět, aby se ten venkov jako udržel v nějaké tradiční podobě. Nejčastější střešní krytinou používanou v minulosti byly došky a šindele. Šindele se vlastně byly jako pro bohatší vrstvy používanou krytinou, takže se používaly spíš na sakrálních stavbách, městech nebo městečkách, zatímco teda došky se používaly běžně na venkově. Postupem času se zjistilo, že teda z hlediska bezpečnosti požární především to není úplně ideální krytina a byl už od 18. století jako výtlak, aby se začaly nahrazovat ty krytiny. A pak to vlastně vyšlo i jako nařízení v 19. století, takže byly ty krytiny nahrazovány pálenými taškami a postupně se k tomu přidala pak ještě lepenka a plech. Tu historii vlastně o krytině šindelové máme doloženou už od středověku, především z ikonografie. Příkladem může být například vyobrazení v Bibli Václava IV. Nebo v Boskovické Bibli. Na šindele se používá dřevo hlavně takový, který je dobře štípatelný, což je u nás teda v našich podmínkách smrk, jedle nebo modřín. To dřevo musí být teda pěkně vyzrálý, musí být hustý. To dřevo se pak naštípe na takovýhle špalky, jak jsou okolo mě, podle dílky těch šindelů, takže na těch 50 nebo 60 cm. Potom se rozštípe na půlky, na čtvrtky a na osminy. Jak to tady vidíte, a nakonec vám vznikne takováhle prisma, z toho si pak štípete pomocí palice a sekery ty šindele na takový prkínka. Potom z těch prkínek odkorním vlastně tu kůru. No a potom na tímhle tím dětkovi začíná vlastně ta výroba těch šindelů. Takže takhle to vložíme do toho dětka, přišlápneme to a je to takový jako rychlo upínání. A pak se to takhle vlastně srovná do roviny. Na téhle tý straně, co byla středová, pak uděláme teda tu špičku. Takže pak je takový základní tvar toho šindele předtím, než se tam dělá ta drážka. Já se ho tam takhle uchopím na štorc, jak se říká. A tady to teda musím trochu srovnat. No a potom mám teda nakonec ten struh, když to takhle mám teda a začnu dělat tu drážku. Takže... takhle si to udělám tu první, tak jako musíte, abyste z toho nevyjeli, pak už vás to vede. Zhruba do toho centimetru a půl maximálně hloubku, ani ne, 12 mm stačí. No a takhle tady finální výrobek. Pak tamhle za mnou je taková hranička, tak takhle se to skládá, aby se to nemělo ještě snahu kroutit, tak se na to třeba navrch dá kamen a nechá se to pár neděl prosknout a můžete to už přibít pomalu na tu střechu. Šindelové střechy v současnosti se na Havlíčkobrodsku nacházejí především u některých zemědělských a církevních staveb. Můžeme jmenovat například zemědělskou usedlost ve Smilově nebo podlipnické kostely v Loukově, v Dolním městě, v Řečici nebo u barokní zvonice či márnice v Krásné Hoře, před kterými se nyní nacházíme. Na hradě Lipnici se používaly v 90. letech, kdy se dělaly ty velké střechy, které vidíte za mnou, šindele smrkové, které ovšem byly řezané, nikoli štípané, tak jak by to podle tradičních postupů mělo být. To je špatně, protože ten řezaný šindel má přeřezaná vlákna a nemá tak dlouhou trvanlivost, jako ten šindel štípaný. Jednak děda, jak jsem říkal, byl teda truhlář, takže tam něco bylo od dědy. Táta můj byl, nebo je ještě furt pokryvač, takže i nějaké tyhle ty dovednosti jsem, když jsem mu pomáhal někde na střechách, takže tam jsem taky se s tím šindelem setkal občas. Takže taková akumulace všech těch potřeb vlastně vyplynula z toho, že já dneska dělám tady to.
Pan Holub prezentuje výrobu šindele především na Michalově statku v Pohledi. Sem se mohou objednávat návštěvníci skupiny školy a těmto skupinám pak pan Holub představí výrobu šindele od začátku až po finální výrobek. Pan Holub je mužem širokého ducha a velké řemeslné zručnosti. Je přesvědčen o tom, že je to právě práce rukou, která dokáže kultivovat člověka. Snaží se v tom navazovat na práci svých předků a myslím si, že právě jeho otevřenost veřejnosti, jeho práce na statku je zárukou toho, že se mu podaří aspoň některým z nás své zkušenosti předat.